Ahoj, my vás zdravíme ze stránky Máme rádi energy drinky, my jsme admini, já jsem Jíja, vedle sebe mám Honzu a vedle sebe Čubyho. Čau. Čau. A dneska vám představíme novou plechovku Valentina Rossiho od Monstru. Jak si můžete teda povšimnout vzhledu, tak začneme vzhledem. Tak když první nás upoutá logo, které je menší a je žluto-oranžové a konce jsou jakoby zvýrazněné černou barvou. Dole je vlastně The Doctor, což je jakoby jeho přezdívka a znaky měsíce a slunce. Nahoře je to samý, zkrátka VR46 a zbytek je celý černý, což je velice super. Je to teda anglická plechovka, která má 500 ml. Byla zakoupena na Tuzexovkách za 89 korun. A asi začneme teda složením. Tak složení je to 32 mg na 100 ml. Chuť by měla být citronovo-pomerančová. Je tam poměrně dost vitamínů, že jo, Honzo? No a já nevím, tak k tomu nejde nic říct, že jo. Je to skoro to samý, akorát by to mělo být teda jakože pomerančovo-citronová, ten juice jakože. Tak když jak si to můžete stopnout a podívat se na to složení sami, myslím, že by to mělo být čitelný dost. A nalevo vidíte vlastně ten příběh zase, tam se spíše o tom Valentinu Rossimu, že byl prostě 9krát šampionem světa a 100 výher dostal, což je velice super. Sám jsem fanouškem Rossiho, takže mu to jde celkem dobře na té nové motorce a pokud budete chtít víc info, tak naštivte monsterenergy.com / já nevím, co chcete. Tam je toho dost. Takže to je asi všecko a vrhneme se asi teda na chuť. Takže, jak vidíte, je černý. Je to teda, jo a zapomněli jsme říct, že to je takový hrubý. Je to hrubý jako to ultra série a je to docela příjemný na dotek. Takže jdem na to. Je to perlivý. Taky se z toho kouří. Jestli přičichnu, tak mi to voní. No, matonka, citronová. A pomerančová. Mně to připomíná jako i ten multivitamin. Ty perlivý. Jak barva je taková zakalená. No. Jo no, Fanta no. Barva je taková zakalená jakoby do oranžové barvy. To oranžové. Tak jdem na to no. Hodně dobrý. Je vynikající. Z toho cítím mandarinky hodně. Já hlavně ten citron, no. Ale to říkám s tím pomerančem, takže tam jsou cítit obě dvě jako chutě. Nejde to zas tak sladký. Čekal jsem to jako sladší. No, nejde to špatný, tyjo, za ty peníze. U mě to jakoby nic, dá se říct, protože jako jsem fanoušek, tak tady ta série je prostě luxusní. Já jsem upřímně čekal, že to bude teda dražší, ten Valentina. Ne, že bude jako no tak si to shrnem, tak u mě hodnocení, tak jako vzhled, tak chuť dávám za 95%. Tak když jak Čuby? Tak u mě chuť, mě to docela chutná, ale jakože je to takový obyčejný, není to nějak jakože výrazný. Takže chuti dám 85%. Tak já bych dal, vzhledu bych dal tak těch 10 bodů z 10 a chuti těch 8, takže tak celkově těch 9 bodů z 10. Celkem je docela dobrý, ale čekal jsem to trošku lepší, ale není to špatný. Myslím si, že do sbírky je úplně luxusní, prostě plechovka a každý sběratel by ji měl mít. A to je tak od nás všechno, brzy čekejte další recenze. Snad. No, Jack si by měl přijet, tak určitě natočí zase nějakou další a čekujte naší stránku na Facebooku a zatím se mějte. Čus. Ahoj. Čus.